V posledních dvou letech jsem měl dvě těžká zranění. Začalo to vlastně přehřezlo plotínkou v krční páteři. Kdybyste viděli na rentgenu moji krční páteř, tak to je jak z nějakého sci-fi. Ta druhá operace, která byla, já nevím, před nějakýma 4 měsícema, tak to bylo zase v oblasti spodku zad. Po nějakých 3-4 týdnech se začíná pomalu cvičit kompenzační cvičení, které nejsou jako mezi asi hokejistama úplně populární. Natočím se na stranu, co nejvíc, držím to a jedu 5 každou stranu. Proto říkám, že to jsou nepopulární cviky, jo. To je jako, to na tobě nebude někde vidět, že budeš mít veliký sval. Křížem. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ten střed, hlavně ty vnitřní svaly, jakoby břišní a vnitřní zádový, je důležitý posílit, aby drželi pak vlastně tu bederní páteř. Dáš si nějaký stopky, 30 vteřin, takhle to držíš, snažíš se co nejméně nehejbat. Samozřejmě to občas cítím to budu asi dlouho, ale musím říct, že ty takový ty akutní bolesti a ty problémy, co jsem mýval, už jsou prý zaplepámu. Tady ty cviky, těch jsem dělal strašně moc. A strašně mi to pomohlo. Nechci říct, že bych se bál, ale měl jsem někde vzadu v hlavě, že co by se mohlo stát. To bylo spíš takový jako před tím prvním zápasem, nebo ty první tréninky, ale pak už, když jsem byl v zápase, tak já se dostávám do takového psychopatického transu, jak některý spoluhráči a protihráči můžou potvrdit, že prostě nevnímám. Tohle je prostě spíš takový ten core day, který dělám hlavně třeba den před zápasem, tak tohle musím vždycky říct, že jako když mě bolí záda, dám si některé takovéhle ty kompenzační cviky na ten core a na to prodýchání toho břicha, tak se mi docela dost uleví. Doktoři mě ujistili, že by se muselo stát zase něco jako výjimečného, nějaký náraz, který i pro zdravýho člověka by znamenal zase to vyhřeznutí plotínky nebo ublížení na zdraví. Jsem tomu dal tolik, těm cvičením, stávání ráno, chodit do posilovny, trénovat s naším fyziem, trénovat, máme další fyzio tady na Sport Medical, tam jsem taky chodil hodně a prostě stával jsem každý ráno a dal jsem tomu prostě maximum. Víš, už se nedobudu představit, kolik bych tomu měl dát. No tak jsem rád, že O2 se na mě přišlo podívat a chtěl jsem vám ukázat jenom pár cviků a trošku mluvit o tom, co to znamená být profesionál. Samozřejmě jsem dokonalý, ale ty věci, co můžu ovlivnit, nebo jak se připravit na zápas a jaký příkladem tady pro mladý kluky, hlavně v naší organizaci, tak na tom si velice nechám zakládat. A hlavně taky jsem chtěl ukázat, že i v mém věku po těch zraněních a po 4 operacích páteře, teďka poslední 2 operace páteře jsem měl víceméně v jednom kalendářním roce, tak se dá prostě i to překonat a dá se vrátit v plné formě a doufám, že můžu pro některé lidi sloužit jako trošku inspirace a doufám, že se ještě uvidíme. Ahoj.